Jakube, v jakém se nacházíte rozpoložení před odletem na halové mistrovství Sopotech? Rozpoložení, tak já si myslím, že dobrý. Já jsem po 3 kilometrech tady v Praze, jsem byl totálně zbytej, takže jsem si spíš odpočinul a od pondělí už je to dobrý a já se těším a jsem zvědavý, co předvedu, no, těším se. Vy jste vlastně před 2 lety získal stříbro, ale bylo to na ospisovce. Jaké jsou vaše ambice teďka na té další trati? Tak samozřejmě, já si myslím, že každý sportovec, který jede na mistrovství světa nebo dělá atletiku, tak vždycky má co nejvyšší ambice. Ale já říkám, já uvidím. Já, když budu mít prostě formu takovou, jako když jsem běžel národní rekord v Irsku, což si myslím, že bych mohl mít podobnou formu, že jsem před týdnem zabil 7:53 a to není sranda, byl jsem jako fakt totálně, mi ten závod ani nesedl, jsem byl unavený, takže já si myslím, když si odpočinu, že to může být jako, ta forma může přijít taková, jaká byla v tom Jirsku a když bude taková forma, tak já si myslím, že prostě klidně může bojovat do medaily, ale nepůjdu tam s jiným cílem, prostě jako, ale samozřejmě první je rozběh, takže prostě rozběh se musí jít úplně naplno, protože tam konkurence je obrovská na té 15-tisovce, ale pokud já budu prostě na tom dobře, tak já si myslím, že prostě můžu závodit s každým, ale taky se vůbec nemusím třeba dostat do finále, ale já tam jedu s tím, že prostě chci co nejlepší výsledek a uvidíme, na co to bude stačit. No.